Čau lidi, malinko jsem uklízel, ale jenom malinko, trošku se to tady předělávám. Prostě zabydluju se, protože teďka pravidelně jim, tak mám víc energie, takže jsem se pustil po odpolednech trošku. Nemám tady uklizeno, jo, prostě vám to ukážu, jak to tady je, nemám tady uklizeno, nejsem po výplatě, nemám prostě ubrousky, ještě jsem si nepořídil nádrž na vodu, takže nemůžu nic umýt jakoby vodou, takže všechno bude umytý ubrouskama. Natáhl jsem si šňůry, protože jak jsem dostal prachy na vyprání, že jo, tak jsem si tady sušil prádlo. Samozřejmě topím v kamnech, že jo, lidi, topím v kamnech, furt topím v kamnech, dostal jsem to dříví, že jo, tak si ho tady řežu na zemi, prostě vždycky to pak zametu. U kamínek mám trošku uklizeno, jo, takže už to tady vypadá trošku líp. Takhle vypadá teďka kuchyň, musím to všechno smejt, jo, musím to všechno umejt, je tu hromada prachu, ale prostě je čtvrtek a já už jsem unavený a už prostě se mi moc nechce, takže za chvilku zalezu do postele a půjdu spát. Ale udělal jsem si novou jídelnu rád. Takže takhle teď vypadá moje kuchyň, jo, takhle teď vypadá můj stůl. Takhle jsem si udělal kouteček prostě na mobila, na repráčky. Mám tady od známýho, známý mi dal takový ten starý, takový ten EE, co na tom nejde ani internet pořádně, jo. YouTube běží líp prostě na mobilu, ale tak mám starý rozsekaný mobil s displejem, ono to není vidět, že jo, ale prostě rozsekaný mobil, z kterého lezou střepy. Zničený monitor, že jo, ale udělal jsem si prostě poličky, mám poličky, jo, nestihl jsem si, nebo nevypral jsem si úplně všechno prádlo, jo, prostě mám, jako, tam jsou pračky na 16 kilo a prostě já mám mnohem víc prádla, než jako na jednu 16 kilovou pračku, takže musím všechno ještě vyprat. A udělal jsem si zrcadlo, lidi, když jdu ráno do práce, abych viděl prostě, abych se viděl. Takže koukám, že už jsem pěkně vyplešlej, ale mám pravidelně sprchu, jo, mám pravidelně sprchu, mám pravidelně obědy, takže jako docela jsem na tom docela jako už jako docela jako dobře. Akorát s tím, jak pracuju, že jo, tak prostě ještě potřebuju dodat nějaký jídlo k tomu. Takže se těším prostě na první výplatu, abych prostě jakoby prostě to zvládnu fyzicky všechno. Takže jsem prodal počítač, abych prostě měl prachy do výplaty, tak jsem ho střelil. Zálohu jsem dostal. Za tu zálohu jsem vlastně díky té záloze jsem vlastně jako nastoupil vlastně do zaměstnání, že jo, protože tam chtěli nějaký vstupní prohlídky a takový. No a tady vzadu vám to asi ani ukazovat nebudu, to je prostě sklad bordelu. A nebo já vám to ukážu. Jo, to je prostě sklad bordelu. Takhle to tady teď vypadá. To je prostě můj skládek bordelů, to budu přebírat, všechno to přeberu. Vyházím hromady věcí, tyjo, boty vyházím, všechno vyházím, chodím konečně do práce, takže tak. Takže takhle to teď tady vypadá, takhle to tady teď vypadá, lidi, jo, nemám tady ještě prostě dřez, nemám nic, ale těším se na to, koupím si takovou tu nádrž na dešťovku, zavedu si sem dešťovku, budu se aspoň moc umýt prostě nádobí, dešťovce sice, ale aspoň si ho umyju, že jo, a prostě těším se na kadiboudu, protože ještě mi má přijet ještě jeden nákladňák dřeva, takže pak hnedka se pustím jako do kadiboudy, že jo. A vlastně takhle to teď tady vypadá, no, jako myslím si, že z té bídy, jako co tu mám prostě, takže to je zatím jako to nejlepší, jako co mě potkalo, protože tohle je mnohem lepší bydlení než v garáži.